Já jsem Honza a jsem teda z Invie a řeknu vám, jak jsme předělávali vyhledávací formulář do Reactu. Vyhledávací formulář je pro náš web zásadní, de facto každý klient, který k nám přijde na web, chce si vybrat zájezd nebo dovolenou, tak přes ten search form prochází, takže je to taková klíčová součást. A je to zároveň první součást, první komponenta webu, kterou jsme se rozhodli přepsat do Reactu. Rovnou jsme prostě šli do toho po hlavě, nevyzkoušeli jsme si to na něčem jiným, prostě jsme rovnou začali přepisovat tu největší, nejdůležitější komponentu. A nebylo to jenom o tom vzít tu komponentu a přepsat ji do Reactu, bylo to součástí nějakého delšího procesu, nějaké transformace celého toho frontendu. Tady jsou nějaké screenshoty. Já jsem se rozhodl, že vám nebudu ukazovat žádný živý náhled toho webu, nebudu vám ukazovat žádný videa, protože po mně má prezentaci Jirka Týml od Supercoderu, který má právě tu prezentaci založenou hlavně na těch videích a animacích, tak aby jsme se tady nějak nepřekrývali v tom obsahu. Ten search form, tak jak tady vidíte, tak běží zhruba nějakých 7 až 8 let. Téměř ve nezměněné podobě. Jediné, co se na té desktopové verzi předělávalo, tak nebo nejdůležitější věc je, že se tady vyseparovaly tyhle filtry z té hlavní části, vyhodily se bokem a doplnily se k ním tady ty počty těch odpovídajících termínů. Jinak to běží v podstatě tak, jak to bylo navržené před těma 7-8 rokama, úplně moc se do toho nehrabalo. Tady je mobilní verze, pár screenshotů. Tam se z těch změn dělalo trošku víc. Zjednodušoval se hlavně layout homepage mobilní verze. Odebíraly se některé prvky toho vyhledávacího formuláře, který tam byly původně, nechaly se tam jenom ty nejdůležitější a předělávaly se pop-upy do full screenu na těch mobilních zařízeních. Jinak je to de facto kopie té desktopové verze. Tak, na čem ta původní verze běžela? Backendová část je napsaná v PHPčku nad Zend frameworkem, to znamená Zendformem, a frontendová část taková slátanina JavaScriptu, jQuery v ES5, s tím, že jsme nevyužívali žádný nástroje moderního JavaScriptu, nebylo tam žádný NPMko, žádný Webpack, žádný Babel, Gulp, ani nic podobného. Měli jsme nějaké naše interní skripty bashový, které akorát vzali všechny JavaScripty toho webu, skonkatenovali je do jednoho souboru, ten se prohnal přes Aglify.js, tím nám vznikl nějaký jakoby bundle zminifikovaný, který jsme potom servírovali těm prohlížečům. Takže to bylo takový trošku hardcore. CSS jsme přebírali od Supercoderů. Oni vlastně u sebe měli rozjetý nějaký devstack bokem, zvlášť v Git repozitáři, kde měli stylus a nějaký další věci. Vždycky spustili nějaký build, zbuildili CSS a další nějaký asety, ty nám nějakým způsobem doručili a my jsme si je museli potom nějak zaintegrovat do toho našeho stacku, commitnout a tak dál, bylo to dlouhodobě jako neudržitelný tenhle stav. A další ještě zvláštnost, kromě toho, že Supercodeři měli jeden svůj repozitář, my jsme měli další dva repozitáře, zvlášť vlastně pro backend, kde bylo PHPčkový zdrojáky a smarty šablony, a druhý repozitář pro asety, kde byly všechny JavaScripty, obrázky, CSS a tyhle věci. Takže na údržbu asi si dovedete představit, že to nebylo úplně ono. No a co nás vedlo k tomu s tím něco udělat, nějak to přepsat? Jednak přišlo naše marketingové oddělení, respektive UXáci, s tím, že by to rádi redesignovali, zlepšili UX hlavně na mobilech a zároveň vyřešili přístupnost toho webu nebo toho search formu. Za což my jsme byli rádi, protože konečně, protože jsme věděli dlouhodobě, že tam je velký technologický dluh, že konečně máme tu příležitost s tím teda něco udělat. Chtěli jsme zlepšit zároveň správu a verzování toho kódu, že jak jsem říkal, mít ten kód roztříštěný ve třech repozitářích, jako bylo docela peklo.
A zároveň, když píšete pro jednu komponentu část kódu na backendu a část kódu na frontendu, je to taky z hlediska udržitelnosti celkem náročný. A k tomu ještě se stalo to, že my vlastně doteď jsme měli jeden zdroj těch zájezdů, používáme vyhledávací engine Solr, ke kterému se připojujeme, stahujeme z něho vlastně všechny zájezdy. A teď jsme se rozhodli, že těch zdrojů pro nás bude víc. Budeme se napojovat nebo už se napojujeme na nějaký externí apička. To znamená, nevíme, nejsme závislí jenom na našich technologiích, ale na technologiích třetích stran. Nevíme, jak dlouho ty requesty na jejich apička budou trvat, jestli budou padat a tak podobně. Takže potřebujeme na frontendu v tom prohlížeči tyhle informace tomu klientovi nějak předat. Potřebujeme je průběžně zobrazovat a tohle na tom backendu by se dělalo celkem blbě. Takže jsme potřebovali prostě ten kód přenést co nejvíc na ten frontend. My už spoustu let spolupracujeme se superkodérama. Teď vlastně ten core tým byl tříčlenej. Dělali jsme vzdáleně, s tím, že jsme se tady několikrát osobně potkali. Měli jsme možnost, tím, jak jsem říkal, že to byl náš první projekt v Reactu, tak jsme měli možnost tady konzultovat některé věci, už ne úplně jakoby týkající se toho samotného markupu CSS, ale spíš těch javascriptových věcí, reaktivních věcí a tak se zkušenějšíma kolegama tady od superkodéru, což bylo pro nás jako ohromný plus mít takovýhle nějaký zázemí. Superkodéři nám vlastně předali storybook, který za chvilku ukážu. Věřím, že pro většinu z vás storybook jako je známá technologie, pro nás to bylo něco novýho, což určitě je skvělá technologie, skvělá věc a jsem rád, že jsme dostali podklady vlastně tak, jak jsme je dostali a mohli jsme vlastně rovnou, když naši UXáci dodali nějaký podklady, tak za pár dní už vlastně viděli nějaký reálný výsledek v tom storybooku, mohli si to trošku proklikat a vidět prostě to v tom prohlížeči už, jak to asi bude vypadat. Další věc, která byla pro nás skvělá, že se nám podařilo úplně, téměř úplně oddělit UI komponenty od funkčních komponent. Já jako programátor jsem odstíněný od markupu těch komponent, nemusím vůbec řešit CSS, neřeším přístupnost, nějaký area, atributy a tyhle věci. Tohle za nás vyřešili kodéři a myslím si, další přednáška bude o přístupnosti, že to udělali výborně. Takže to je pro nás velký, velký plus. Je to napsaný v TypeScriptu, v ES6 a samozřejmě už tady jsme se nevyhnuli použití NPMK, Webpacku, Babelu, Kalpu, další nástrojů. A všecko jsme to dostali do jednoho repozitáře, takže už se nám to daleko líp spravuje. A ten build, celý ten proces prostě je teď daleko čistší a jednodušší. Tak, teď jsem vám chtěl ukázat jenom náhled toho storybooku, který pro nás Jirka připravil. Tady jsou vlastně vlevo, akorát na Macu nefungujou, a nefunguje scrollovátko, to nevadí. Tady jsou, jo, dobrý, já si vystačím s těma snad prvkama, co jdou vidět. Tak. Tady je nějaký checkbox a tady jsou vlastně jednotlivý properties, které můžete nastavovat, takže prostě zaškrtnete, že to je tučně, nebo že to je zaškrtnutý, nebo tady nějaký další stav, že to je disablovaný. Zvládám ovládat, OK. Destination picker, jo, si ho otevřete, můžete mu zase nastavovat tady nějaký properties. Tohle si může proklikat i ten UXák, který nerozumí HTML, nerozumí CSS, nerozumí JavaScriptu. Prostě mu pošlete odkaz do nějakou URL, on si to otevře v prohlížeči a může si to okamžitě proklikat
a je to skvělá věc. Takže tohle byly vlastně podklady, kdy superkodéři rozebrali ten search form na nějaký prvočinitele, každou tu komponentu poskládali zvlášť a my jsme si to potom slepovali dohromady. Tak, jak to vypadá teď? Co jsou nějaké hlavní změny, které pocítí uživatel, když na ten web přijde? Tak jednak jsou tam nějaký preloadery čistě v HTML a CSS, takže i když ještě není stažený nebo zpracovaný JavaScript, tak ten uživatel už vidí, má nějakou interakci, že se něco načítá, což je za mě jako ohromný plus. A druhák, a to ani vlastně nevím, jestli bylo zadáním od našich UXáků, je to celý prolezlý nějakýma mikroanimacema, který aspoň za mě velice zlepšují nějaký ten uživatelský zážitek při práci s tím search formem. Ale to vám ukáže potom Jirka. Tady jsou ukázky té mobilní verze, která je de facto až na funkci těch filtrů na výsledcích vyhledávání, kdy je defaultně ten search form vlastně schovaný, téměř identická s tou desktopovou verzí. Ty nějaký technické záležitosti. Ta původní verze, kde vlastně definice toho search formu jako taková byla napsaná na tom backendu, v tom Zenformu, tak my jsme vlastně s každým requestem, s každým zobrazením stránky posílali tomu prohlížeči celý HTML. A když je v tom vyhledávacím formuláři řádově 250 zemí a k tomu 700 až 800 podlokalit, a ke každé bylo potřeba vygenerovat nějaký li, nějaký label, input a nějaký další věci, tak to celkem solidně nabobtnalo. A s každým requestem to šlo znovu a znovu a znovu. Tady je to vidět na velikosti nějakých 36 kilo. Toto je homepage, jo, když jste nepřihlášení v anonymním okně první zobrazení. A počet DOM elementů 6800. I když spousta z nich je vlastně na začátku skrytá, vůbec uživatel neví, že tam jsou, aniž by cokoliv udělal, tak už jsou v DOMu. Teď to funguje tak, že se stáhnou JavaScripty potřebný k zobrazení toho, k inicializaci toho formuláře, ty si šáhnou do nějakého apička a stáhnou si JSON s tou definicí a stáhnou si ho jenom jednou. Po druhé vlastně dělají znovu request na ten server, ale ten už vrací 304 not modified a je tam poměrně značná úspora toho, té kapacity těch dat prostě stahovaných i časová. A samozřejmě se to projevilo i na počtu těch DOM elementů, kterých je 951, což je řádově prostě 8x, 10x míň než předtím. A přidávají se do DOMu vlastně až s nějakou uživatelskou interakcí, až si ten uživatel řekne, teď mi zobraz tady destinace, kam můžu jet, tak se přidají do toho DOMu. Takže tohle je jako velký, velký rozdíl oproti tomu té původní verzi. A jak už jsem říkal, ten search form je jediná reakční komponenta na našem webu zatím, takže bylo potřeba vyřešit nějakou komunikaci se zbytkem toho webu. Na ty jednodušší komponenty, jednodušší součásti, jako je řazení a jako je stránkování, tak jsme využili zase React a využili jsme React Portals. Věřím zase, že spousta z vás ví, co to je. Jde vlastně o to, že vy máte jednu reakční komponentu a když část té komponenty potřebujete pořád, aby to bylo součástí té komponenty, aby vám fungovalo probublávání eventů a další věci, ale potřebujete část té komponenty vyrenderovat někam jinam, do domu, do jiného uzlu, tak se to řeší právě přes ty React Portals. A zrovna na tyhle věci se to ukázalo jako skvělá technologie, je to úplně jednoduchý na implementaci, není zatím jako žádná magie. Pro vývojáře je to pár řádků kódu a funguje to skvěle. Takže React Portals, super. No a protože jsme potřebovali i komunikaci opačným směrem, respektive dál využíváme
callbacky samozřejmě, to znamená, když se renderuje ten formulář, tak přes nějakou property mu předáme callback. To znamená, když se v tom search formu změní jakákoliv hodnota, uživatel klikne na nějaký filtr, něco změní, ten formulář zavolá ten callback on change a ta stránka na něho může nějak reagovat. Typicky tak, že se vykoná Ajaxový request na server, stáhnou se nový výsledky hledání a zároveň s těma výsledkama hledání přijde ze serveru v tom JSONu i informace o těch nalezených počtech termínů pro ty jednotlivý filtry, jak jsem ukazoval na začátku. A jelikož je celý tohle asynchronní, tak my jsme potřebovali i nějak zpětně kontaktovat ten search form, že ve zbytku stránky došlo k nějaké změně. Takže používáme referenci na objekt toho search formu, kdy si to vystavíme tady vlastně do globální proměnné nějaké a pak já jsem schopnej zvenku volat metody, nějaký public metody, i když oni jsou vlastně všechny public, toho search formu. A můžu mu říct, došlo k nějaké změně, něco s tím udělej. Takže tohle je druhý způsob, třetí způsob komunikace se zbytkem toho webu. A pořád my jsme vlastně v procesu toho vývoje. Aktuálně ten novej reaktí searchform běží v AB testu, takže když si to potom budete chtít vyzkoušet, můžete jít na InView, když budete mít štěstí, zrovna vás Google Optimize hodí do správného poolu a hodí vás na tu novou verzi. Můžete si to proklikat. Když ne, tak zajímalo by vás to, tak přijďte za mnou, já vám pak poradím takový magic parametr, co si přidáte do getu a pojede vám to. S čím bojujeme? Stále je optimalizace rychlosti. Byť ty konkrétně u toho destination pickeru, kde je těch zemí a lokalit desítky a stovky, a děje se to až po nějakým tom kliku na ten element, tak to vyrenderování těch komponent, podkomponent do domu nám trvá dlouho. Na desktopu to v podstatě nezaznamenáte, ale na mobilu a potom i ta následná reakce, interakce, kdy člověk klikne na checkbox a čeká, než uvidí, že se to opravdu zaškrtlo a odškrtlo, je prostě dlouhá. Takže tohle je teď pro nás jedna z priorit, co vyřešit a s čím pracovat. Pořád řešíme teď už snad jenom nějaký menší bugy, hlavně v Safari, v IEčku a v Microsoft Edge. A aktuálně trošku předěláváme ještě Datepicker. My jsme převzali komponentu z Airbnb GitHubu, kterou mají jako veřejně přístupnou. A nejsme s ní úplně spokojení, takže teď řešíme ještě, co s tím udělat, aby to líp odpovídalo tomu, jaký mají naše UXáci s tím plány a jakou mají vizi. Protože náš web neběží jenom v češtině, běží i ve slovenštině a v maďarštině, tak potřebujeme dořešit lokalizaci na frontendu, že doteď jsme lokalizaci de facto řešili jenom na backendu, kde už máme roky prostě zaběhlý nějaký postupy, ale na tom frontendu potřebujeme to nějak dořešit tohle. Potřebujeme tam dodělat nějaké trackování do Google Analytics, respektive Google Tag Manageru. Potřebujeme napsat nějaké automatické testy, které samozřejmě jsme měli psát v průběhu, ale to se tak nestalo. Takže tam máme to v nějakém to-do listu, že automatické testy dodělat. No a v neposlední řadě vyhodnotit AB test, jak dopadl, jak si vede ta nová verze v porovnání s tou starou, nebo s tou původní, aby jsme věděli, jestli vůbec ta naše snaha byla v něčemu dobrá a jestli se od toho nějak můžeme odrazit dál a pokračovat třeba v přepisování dalších komponent do toho Reactu. Jako další se nabízí přepsání celých těch výsledků hledání do Reactu, je to v plánu. Doufám, že to klapne. Že to je ode mě všechno.